Jo, prosím tě, je mi jasný, že si to vybereš. Jo. Báro? Já musím končit, jo? Čau. Zbal si věci, končíš. Na co koukáš? Moc toho nemáš, tak šup, šup, já tady nechci na poradě žádný cizí lidi. Ale proč? Střihový program na tvém počítači jede nějak moc často, nemyslíš? Chceš mi to nějak vysvětlit? Tak toho si cením. Mnohem lepší než nějaký trapný scény a výmluvy. Ty Baru, kolik hodin jedna taková buranská svatba, že ti to stálo za vyhazov? Prostě mě ty mlč a sežení nějakou krabici, ano. Věřím. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.